hlavní nádraží. Příští zastávka u Bionicu. Pražská.
Nebychova. Pro zastavení na následující zastávce stiskněte tlačítko stop. Děkujeme. Stiskněte tlačítko stop. Děkujeme. Thank you.
košty. Konečná stanice, prosíme, vystupte. Koprasy. Thank you.
Prosy, nápravně výchovní ústav. Prosy, nápravně výchovní ústav. Příští zastávka Evropská. Příští zastávka Karolíny Světlé. Thank you.
Karolíny Světlé. Brigádnická. Příští zastávka Bělovarská. Bělovarská. Příští zastávka Náměstí Osvobození. Thank you.
Náměstí Osvobození. Příští zastávka Křižíkovy sady. Křižíkovy sady. Příští zastávka Hradeckého náměstí. Hradeckého náměstí. Příští zastávka Novozámecká. Novozámecká. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Příští zastávka Hubáčovka.
Hubáčovka. Příští zastávka, třída kosmonautů, zastávka na znamení. Vážení cestující, pro zastavení na následující zastávce stiskněte tlačítko stop. Děkujeme. Třída kosmonautů. Příští zastávka na břehu.
zastávka na znamení. Vážení cestující, pro zastavení na následující zastávce stiskněte tlačítko stop. Děkujeme. Střelná hora. Konečná stanice, prosíme, vystupte. Thank you.
Řeznická. Vážení cestující, čekáme na odjezd do jízdního řádu. Obchodní.
Pivovarská. Předměstí. Háje, hypermarket.
posadil. Konečná stanice, prosíme, vystupte.